Jak dlouho to asi trvá výroba jednoho kusu? To je podle toho, jak je náročný motiv, jo? To je těžko jako říct. Ty panti, to je vaše taky? Ano. Jo, vedle? Tak to ne. Ne, vedle ne. Můžete se podívat ještě? Pan si to natočí, jo? Takže on to ne s tím, ale točí. A kde získáváte inspiraci? Zrovna to, co mě napadne, prosím. A nebo to, co si přeje zákazník, že? Takže... Takže dá se říct, že některé motivy lze vytvořit na ty baňky v řádech desítek minut nebo hodin? Pokud maluju metlem, tak vyloženě to opravdu je to dlouho. Protože to musíte nanést barvou a potom zase čekat, až to zaschne. Potom vystínovat, zanést druhou. No tak 6 baněk týden by to trvalo. Takže to je opravdu jako... A tady s náročnosti. Tady s tímto už jsme teda ve finální podobě. Jo, ještě se to musí čistit, by se dalo říct, a potom doplnit. A jméno se tam píše, nebo Veselé Vánoce, nebo prostě to, co si přeje, jo? Ale de facto se jedná teďkom už o... Ještě tam z té druhé strany potom dokončit, to bude třeba, ale to si mi musel zasnout, jo, abych to nerozmazala. Takže musím chvíli počkat a potom...